Dobrý den, u dnešního videa se podíváme na 30 klávesových zkratek pro Windows 11, které by se vám mohly hodit. Takže pojďme se podívat na to video. Asi nepřekvapí, že začneme klávesou Windows, která vám ukáže nebo skryje start, takže myší buď tady, anebo klávesou Windows. Další klávesová zkratka Windows V vám otevře vícenásobnou schránku, která si pamatuje zhruba posledních 20 obsahů, které jste vložili do schránky, ať už je to text nebo obrázek. Bonusem navíc je teďka nově tady nahoře tohleto menu, kde jsou emotikony, takže vy si teďka můžete i přímo tady vkládat symboly nebo nějaký animovaný gify, anebo se zkrátka přepnout zpátky zase na tu schránku, takže určitě tohleto doporučuju. Další oblíbená klávesová zkratka je Windows Shift a S. Když zmáčknete, tak můžete udělat výřez nějaký části obrazovky, takže já si třeba tady vyříznu kousek tohohle obrázku ze hry, je to z videa. A teďka už to mám ve schránce, takže když se podívám, tak si to potom můžu ze schránky vložit kamkoliv potřebuju. Takže pokud nějaký obrázek vám nejde na internetu uložit, anebo potřebujete obrázek třeba z videa, tak tohle je úplně ideální řešení. Klávesová zkrátka Windows H vás dostane do převodu hlasu napsaný text. Takže prázdný dokument ve Wordu, zmáčknu Windows H a budu diktovat. To je zkušební text, který diktují do Wordu. Zajímavý na tom programu je, že umí interpunkci. To jako vážně umí interpunkci? Ano, umí interpunkci, takže tam dá dotazník, anebo tam umí udělat tečku. Novou klávesovou zkratkou je Windows C, jakože Windows Chat, která vám otevře okno pro chatování přes Teamsy. Další novou zkratkou je Windows V, který vám otevře okno z widgety. Pokud si potřebujete uspořádat okna a je tady ta nová funkce, která vám umožní jakoby pomocí těch šablon si přizpůsobit obsah toho okna, tak existuje klávesová zkrátka Windows Z a kde si můžete i třeba šipkama, takže bez klikání myší, vybrat, že chcete třeba tohleto aktivní okno dát do levé poloviny a tady si vyberete třeba, co chcete dát do té druhé poloviny, takže Windows Z. Klávesová zkrátka Windows I je pro nastavení, takže Windows I vám otevře tohleto přehledné menu, kde si tady proklikáte všechno, co potřebujete ohledně nastavení Windows. Stejně tak si tam dostanete Start a tlačítko Nastavení, takže Windows I. Klávesová zkrátka Windows A vám otevře tohleto akční okno, jakože akce Windows A, kde máte síťové připojení Bluetooth, Wi-Fi, anebo taky zesilujete reproduktory, anebo taky JAS na displeji. Takže Windows A a stejně tak můžete kliknout semka na ten repráček nebo na tady tu síť, takže Windows A. Vedle toho máme notifikace Windows N, takže Windows N vám otevře tohleto okno notifikací. A stejně tak můžete kliknout tady na tenhle kalendář, které vám otevře to okno. Stejně tak, takže Windows N notifikace. Pokud máte nainstalovanou ještě jinou klávesnici než českou, tak tady vidíte tohleto označení, které si pak můžete přehazovat. A tady vám stačí klávesová zkratka Windows a mezerník, kde si pak vyberete jazyk klávesnice, který zrovna chcete. Klávesová zkrátka Windows E vám otevře průzkumník, případně to můžete zmáčknout několikrát a otevře vám Windows E několik oken s průzkumníkem, takže E jako Explorer. Klávesová zkrátka Windows L vás odhlásí od vašeho přihlášení, to je stejně jako kdybyste zmáčkli Start, vaše jméno a odhlásit. Akorát, když chcete odejít rychle od počítače, tak je Windows L určitě rychlejší zkrátka. Pokud si potřebujete uložit zrovna snímek s aktuálním dění toho, co se děje na vašem monitoru, tak víte, když zmáčknete print screen, tak vám to skončí ve schránce. Ale pokud si to chcete i rovnou uložit na disk, tak zmáčknete Windows a print screen. Windows, print screen a teďka jsem to zmáčknul, tak se tenhle ten obrázek uložil semka do složky obrázky a snímky obrazovky. Pokud si ale potřebujete uložit obsah nějakého aktivního okna a ne celého monitoru, tak stačí si aktivovat to okno a zmáčknout Alt Print Screen. Alt Print Screen vám uloží do schránky, ale pokud to chcete uložit na disk, tak zmáčknete Windows Alt Print Screen a prosím, že se vám uloží do složky video a zachycení. Nemá to moc logiku, proč tam to se ukládá do obrázku a tohleto do videa, ale dělá to.
takže může se vám to hodit. Pokud máte k počítači připojený externí monitor anebo třeba projektor, tak se běžně používá klávesová zkratka Windows P, P jako projektor, kde si pak můžete z toho těch voleb vybrat, co se bude zobrazovat právě na tom externím monitoru anebo na tom projektoru. Často se používá duplikování, aby tam byl stejný obraz, anebo se používá rozšíření obrazu, třeba v mém případě, když mám dva monitory, tak mám na každém něco jiného, tak používám tohle tu možnost rozšířit. Klávesová zkratka Windows tabulátor vám nabízí možnost používat virtuální plochy. Takže máte jakousi plochu, virtuální, jakoby monitor, kde si můžete třeba uspořádat okna pro vaši práci a pak máte druhé okno, kde třeba máte třeba sociální sítě. Takže nemusíte mít všechno naraz na jednom monitoru, ale můžete si udělat vlastně jakoby ty dvě virtuální plochy a pak si mezi něma přehazujete klávesou Windows a tabulátor. Taková trochu technická klávesová zkratka Windows pauza slouží kvůli tomu, aby jste si rychle podívali, co je v tom počítači za hardware a operační systém. Takže takový to setkání s novým počítačem, tak hnedka zmáčknu Windows a pauza a vidím, jaký je tam operační systém a případně jaký je tam procesor a jaká je tam paměť. Pokud z nějakého důvodu potřebujete zrovna skrýt to, co děláte zrovna na monitoru, tak na to existuje klávesová zkratka Windows D, která okamžitě minimalizuje vše, co máte otevřený. No a pokud třeba přijde nějaký vetřelec za váma, takže zase Windows D zmáčknete a všechno se zase vrátí tam, kde bylo. Takže klávesová zkratka Windows D jako desktop. A nebo můžete kliknout do pravého spodního rohu myší a udělat se to stejný myší. Klávesová zkratka Windows G vám otevře herní menu a to herní menu se hodí, když potřebujete uložit záznam v nějakém okně. A nemusí to být právě zrovna hra, může to být třeba dění v nějakém programu, který chcete pak někomu poslat. Takže za mě Windows G vůbec není špatná klávesová zkratka. Klávesová zkratka Windows X vám ukáže tohleto menu. Ve vrchní části jsou takové trošku pokročilejší funkce, i když třeba zrovna možnost napájení nebo správa disku není úplně nic těžkého. A pak jsou tady v nižší části takové ty úplně běžnější věci. Takže Windows X a je to úplně stejně, jako když tady na startu zmáčknete pravou myš. Takže pravá myš tady, anebo Windows X. Kdo vám zamrzne občas nějaký okno a potřebujete pak tu aplikaci nouzově následně vypnout, tak se vám hodí správce úloh, což znamená na startu pravá myš a správce úloh. A nebo můžete použít klávesovou zkratku, v tomto případě Ctrl, Shift a Escape. Není úplně jednoduchá, takže spíš je to lepší asi tou myší. Pro zbylejší uživatele pořád funguje klávesová zkratka Windows R, která vám umožní spouštět systémové programy. Zasecky se používá příkaz CMD jako command, pak můžete používat normálně takový ty skoro DOSový příkazy. A nebo můžete použít třeba WinVar a WinVar vám ukáže, jakou zrovna aktuálně používám verzi Windows. Tady na hlavním panelu jsou zástupci některých programů, kde je třeba Edge, průzkumník, Windows Store. A Windows Store je třetí, takže stačí zmáčknout klávesovou zkratku Windows a 3, takže Windows a 3 a spustí se mě třetí zástupce. Když zmáčknu Windows 4, tak se mě pustí ten Firefox. Takže Windows a pořadí tohle zástupce na tom hlavním panelu. Klávesová zkratka Windows a T není úplně asi důležitá. Nicméně pokud byste někdy měli počítač bez myši a potřebovali se tady přehazovat mezi těmhle, řekněme, taskama, tak Windows T a můžete si tady přehazovat to, co zrovna tady máte na tyhle ty spodní liště. Případně pak to potvrdit Enterem a otevře se vám zrovna ten zástupce, který potřebujete. Takže Windows T. Pokud ten obraz přenášíte pomocí nějakého bezdrátového zařízení nebo nějakého síťového, tak se hodí klávesová zkratka Windows K. Takže Windows P bylo externí monitor nebo připojený projektor a Windows K je nějaký zařízení, který se vysílá bezdrátově. Klávesová zkratka, kterou taky asi moc nepoužijete, tak Windows F pro feedback. Funguje to tak, že udělá snímek aktuální obrazovky, situace a k tomu můžete popsat váš problém a můžete to odeslat. Třeba kdo ví, možná to někdo z vás použije.
Kdyby vám zase nešla ta myš a chtěli jste se pohybovat klávesnicí na panelu, tak je ještě klávesová zkratka Windows B, která vás tady přesune doprava, kde máte tyhle ty ikony notifikací a můžete se přihazovat, co zrovna potřebujete a případně to potvrdit klávesou Enter. Takže Windows B. A pokud byste z nějakého důvodu potřebovali zobrazit virtuální klávesnici na obrazovce, tak Windows, Ctrl a O. Takže Windows, Ctrl a O vám zobrazí virtuální klávesnici. Může se to hodit někdy, když třeba máte nějakou nezvyklou klávesnici a potřebujete najít nějaký znak, který nemůžete třeba dohledat, třeba tady tyhle ty znaky napravo, tak si myslím, že to nemusí být úplně špatná možnost. Akorát nevím, jestli si v ten moment zrovna vzpomenete na tuhle tu klávesovou zkratku, která se jmenuje Windows, Ctrl a O. Možná se vám někdy stalo, že jste si chtěli pustit nějaký program vícekrát, takže já si třeba teďka pustím Firefox a chtěl bych si pustit ještě jedno okno vedle. Nechci záložku, ale chci ještě celý plnohodnotný okno vedle. No tak v tomto případě je potřeba držet Ctrl, Shift a kliknout znovu na to zástupce. A otevře se vám znovu další okno, takže mám teďka otevřený dvě okna, kdybych potřeboval z nějakého důvodu. Někdy se to hodí třeba i pro Word, pro Excel, takže ta možnost tady je Ctrl, Shift a spustit zástupce. Takže v tomhle videu jsme se podívali na klávesové zkratky pro Windows 11. Ty první byly takový, který se hodí víceméně pro každýho. Pak tam byly nějaký třeba trochu technický, který se hodí možná třeba jenom pro někoho. No a skončili jsme u nějakých klávesových zkratek, který se hodí možná někomu, kdo často používá počítač z nějakého důvodu třeba bez myši, takže ty většina z nás umět ani nemusí. Pokud se vám tohleto video líbilo, jsem rád a uvidíme se u nějakého dalšího. Takže nashledanou, mějte se.